They told you everything was waiting for you. They told you everything was set in stone. Neměli bychom tam už být. Pochodujeme celou věčnost. Je tu taková tma, že nevím, jestli je den nebo noc. Já vím, kolik je. Čas na večeři. Mám hlad. O, jsem na hledání jídla v lese expert. A kousek odsud znám jeden podnik. Pojďte za mnou. Tada! Perníková chaloupka, to je perfektní. Jdeme, holky. Ulomme si kousek zvenčí. Fuj, hnus. Je celá zaprášená. Koukneme se dovnitř. Co tady chcete? Najděte si svoji vlastní perníkovou chaloupku. Fuj. Vítejte vřele v jogurtovém baru slečny Muffet. Je to mňamka. Posaďte se a uvolněte se. Jen jsem jim chtěl říct, že mají přístup na web zdarma. Nebojte, holky, znám tady jednu rodinu a ta mě vyloženě zbožňuje. Haló, to je Blondý Lox. Co budeme dělat? Nehejbejte se. Třeba odejde pryč. Asi nejsou doma. Dobrý den. Dobrý, Blondý Lox. Ale vítám. Tak raději pojďme jinam. Moc ráda jsem vás poznala. Co to vykládáte? Mé kamarádky mají hlad. Nemáte náhodou nějakou kašičku? Ale jistě. Vždycky máme kašičku. A nabídnout jí dívce, která nám vrazila do domečku, by asi bylo zdvořilé. To by stačilo! Už mi rozbila postýlku, rozbila mi židličku! Já už to nevydržím! Jdi pryč! Jdi pryč, jdi pryč, jdi pryč! Tak, to byl trapas. Měli jste mě nechat mluvit. Jak jsem řekla, ti medvědi mě opravdu milují! They told you everything was waiting for you. They told you everything was set.